něco zobrazuje, symbolizuje moderní technologie, sociální sítě, internet. Naprosto, podle mého názoru, klíčový faktor, který nám dává šanci. Já jsem přesvědčen o tom, že kdyby jsme žili před 15 lety s technologiemi před 15 lety v dnešní situaci, tak už ta šance opravdu není. Zde díky informační revoluci, díky sociálním sítím, je možné rozšiřovat informace a vzájemně lidé mohou komunikovat. Proč je to důležité? No, když si vezmeme standardní média, televizi, tisk, tak rozšiřuje se dobře negativní informace. Z nějakého důvodu prostě ten trh je nastaven na to, že lidé chtějí slyšet negativní informace. Zapnete si novou, vidíte do toho, do koho tam nezabil, nebo se stalo i všechny katastrofy. Ale ty pozitivní informace z nějakého důvodu prostě nejsou atraktivní. Naštěstí dneska jsme v situaci, kdy my nemusíme spoléhat ani na televizi, ani na běžný tisk, ale díky sociálním sítím, díky komunikaci, Facebooku, možná dneska Google+, tak prostě i ty pozitivní informace se rozšiřují velmi kvalitně a je možné lidi motivovat a vidět pozitivní příklad. Transparentnost. Vidíte, jasná transparentnost. Já tvrdím, že transparentnost je klíčové slovo moderního biznesu, ale ne moderního biznesu. Rozhodování ve veřejné sféře, jakékoliv rozhodování. Netýká se slovo transparentnost, se netýká pouze korupce. To se týká například i finanční krize, protože co bylo teda původem finanční krize? Tak byl to v první řadě teda samozřejmě žití na dluh. No ale ten samotný důvod žití na dluh se obrovským způsobem znásobil a rozšířil právě tím, že existovalo netransparentní rozhodování, morální hazard, kdy finanční instituce, například banky, ale i hypoteční banky, za každou cenu chtěli prodávat hypotéky, i když věděli, že ten dotyčný to prostě nemůže splatit. Jim to bylo jedno. Oni prostě chtěli svoje krátkodobé zisky. A za tím účelem se nakupily takzvané OTC, over the counter netransparentní deriváty, a ty teda tu krizi pomohly významně rozšířit. Takže transparentnost platí obecně ve všech oblastech. A já jsem mimochodem přesvědčen, že transparentnost by měla platit i z pohledu vlastnictví. Prostě žijeme v moderní době a jsem přesvědčen, že anonymní vlastnictví je naprosto špatná věc a vlastnictví každého by mělo být v tomto smyslu transparentní. Je to samozřejmě mírně kontroverzní věc, určitě nechceme nutně, aby každý zveřejňoval, kolik má peněz, ale to vlastnictví transparentní minimálně třeba před soudními orgány nebo před policií by mělo být. Bez diskuze je transparentní vlastnictví nutná podmínka u firem, kteří by se jakýmkoliv způsobem chtěli ucházet o státní zakázky.